byť avokádo vypadá relativně bezobalově, tak my jsme takový detailisté a puristé, že se staráme i o pecku z avokáda. A jelikož jsme vášnivý pěstitelé, tak sázíme pecku do takovýchhle sklenic ze zavařovaček, kde ji pak moc rádi klíčíme a čekáme, až z toho vyroste takovýhle avokádo senior, náš maskot cateringovej, který ho rádi vozíme po akcích a ukazujeme, že prakticky všechny suroviny se dají využít do detailu, respektive upcyclovat na takovýhle krásný rostlinky.